Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Tohle to bude takový kratší, jelikož bych vám chtěl jenom říct pár slov o značce, od kterých jsou všechny tady ty věci na stole. Jdeme na to. Nevím, jestli někteří z vás poznali, ale jedná se o značku Snugpak. Je to anglická značka a pokud sledujete naše stránky, tak jste si určitě všimnuli, že za posledních pár dní, možná už pár týdnů, se začaly postupně přidávat veškeré produkty od téhle značky. To znamená od batohů, přes mikiny, zimní bundy, spacáky, kalhoty, žďáráky, vesty, zkrátka všechno tohle, co oni mají, a že toho mají opravdu spoustu. A co je hlavně důležité, všechny ty věci jsou opravdu výborné. Nechci vám tady povídat zvlášť o všech těch věcech, jenom jsem vám chtěl říct, ať se podíváte k nám na stránky, že tam vlastně najdete všechno tohle, co tady vidíte. A teďka si jen tak zlehka řekneme, co to vlastně je. 35 litrů objem, nylon 600D, krásně vypolstrovaný záda, hezky rozložený ten vnitřní kompartment, máme tam i hezký pořadač, který nám vlastně dodá všemu takový pěkný pořádek. Tohle je mikina. Skvělá mikina, jmenuje se Impact, je to skvělá střední vrstva, odvádí pot, zároveň nás zahřeje. Samozřejmě, co se týče, jo, ještě mají takovýhle věci, to je třeba ručník, jo. Báječný ručník, rychle schne, je velký, je zároveň, vám nezabere v batohu moc místa. Například mají i zimní bundy, tohle je bunda Torrent, je to taková spíš civilnější bunda, nicméně samozřejmě Snugpak dělá i spoustu dalších řešení, které jsou už potom víc militaristický. Hnedka vedle bychom našli spacák Tactical 3, je to spacák s komfortem na -7, extrémem na -12 stupních, výborný spacák, vrchní část je z Paratexu Steel Plate, což je odolný materiál, uvnitř bychom nalezli TS1, která nám odráží zpátky naše tělesní teplo, který vlastně vydáme, takže opravdu super zařízený. A samozřejmě tady potom na straně máme kalhoty slíka, což jsou výborný kalhoty, vypadá v nich člověk trošičku jako když jde na výpravu na severní pól, nicméně ty kalhoty jen tak povrchově mají zipy až dolů, to znamená, můžete jít navíc i přes oblečení, který máte na sobě, nemusíte se kvůli tomu slíkat, je to úplně super na nějaký přesuny zimou, když víte, že budete končit v teple a nechcete se na konci psa převlíkat, tak jenom přes svoje klasické oblečení nadspete takovýhle kalhoty, navíc jsou oboustranný, takže opravdu fungují velice dobře. A jako poslední na ukázku jsem tady vzal tenhle ten žďárák, je to Vivi Special Forces, zase skvěle zvolný materiál s vodním sloupcem 5000, takže nás ochrání i tam, kde bychom vůbec nečekali, že nás něco ochránit může. Podívejte se na všechny tady ty produkty, samozřejmě všechny videa najdete dole v popisku tohohle z toho videa se seznamem produktů, odkazama k nám na stránky. Určitě se na to podívejte, protože ta společnost si zaslouží, aby se o ní vědělo. Jsou to Angličani, vyrábějí primárně pro armádu a jen tak mimochodem mnoho z našich vojáků a mnoho z vojáků po celém světě využívá právě věci od téhle společnosti. No a ruku na srdce, co je potom větší důkaz kvality než právě tohle. Já vám děkuju moc, mějte se krásně, zase někdy u dalšího videa, ahoj.